Nezlobte se, ale já tady nebudu přebírat odpadkový koš pana Kubery. Pan Kubera dává dohromady věci, které s sebou vůbec nesouvisí. Petice přišla, jedna z největších peticí, která v České republice byla. Já jsem ji podle zákona přijal. Předal jsem ji kompetentnímu výboru. Ten výbor hlasy i, pokud se nepletu, dalších senátorů rozhodl o tom, jak se bude postupovat, protože se postupuje standardním způsobem a ta petice se projednává, že k tomu bylo uspořádáno slyšení. Že na to slyšení přišli jenom někteří senátoři, někteří nepřišli, že z toho byl výstup, to je normální běžná procedura. Tady je příklad, jak pánové, zejména pánové, možná i některé dámy z ODS neunesly, že je změna složení senátu a oni ten monopol, který tam mají, dneska nemají a nejsou zvyklí na ty demokratické procedury, protože demokratické procedury prostě jsou o tom, že každý má právo se vyjádřit věcem, které jsou projednány. Nechte mě prosím, abych se... jenom paměť, náhodou tu petici neorganizovala i sociální demokracie. Samozřejmě tu může organizovat kdokoliv. Kdokoliv může organizovat petici, můžou to být občanské iniciativy, můžou to být jednotlivci, můžou to být strany, můžou to být skupiny. Takže když přijde ODS s podobnou peticí, tak senátu to víte, že bude projednat, kolikrát iniciovali, starostové nebo hejtmani za kraje petice a bylo to, byly to lidi z řad ODS, tam jsme projednávali řadu petic, který byli iniciátoři v řadách třeba členů těch politických stran. Musíme postupovat podle petiční zákona, podle jednacího řádu senátu a zvykosti praxi, která v tom je. Bylo naprosto postupováno, nepatří to sem, ale musel jsem to reagovat. Marketingová akce sociální demokracie. Ale prosím vás, to můžu říct, každá konference, která je ve sněmovně, každou akci, která udělá vláda, že je marketingová akce té politické strany. A dovolte mi, musím znova říci, že to, co tady pan Kubera kolem té přímé volby napadá, že to je vládní návrh. Proč tu diskuzi nevedli uvnitř ODS? No protože pan předseda ODS by se panu Kuberovi vysmál a vůbec takové řeči by asi tam neměly reálnou nějakou oporu. Ale přesto si myslím, že nemá vůbec prahu. To se týká té věci, že není rovnováha moci. Teďko máme další nosič změny ústavy. Sněmovna nám postupuje změnu ústavy, která řeší imunitu. Já jsem pro omezení imunity, ale pan Kubera ty návrhy, které podporoval v ústavně právním výboru, všechny ty výhrady, které říkal k tomu rozkolísání ústavy a potřeba rovnováhy, může navrhnout a my řadu těch věcí klidně podpoříme při projednávání další změny ústavy, která tam přišla. Já bych byl rád, kdyby to bylo v jednom návrhu. Víte, tady je takový stav, že řada lidí kritizuje, že politici se neumí dohodnout, že neudělají kompromis. My když ten kompromis, tu dohodu uděláme, tak ti, kteří to předtím říkali, poté říkají, že to je špatný kompromis, co to všechno způsobí. Ale zajímavé je, že když to konzultují v těch zejména straníci v těch svých partajích, že si to tam nevyřeší, že to pak přenášejí až do těch televizních obrazovek a podobně. Další věc, co se týká stykového zákona. Stykový zákon vypracoval Senát. Jste říkal, že nechcete přebírat ten odpadkový koš, tak jak to nepřebereme moc tedy. Já nebudu reagovat na ty invektivy, ale na ty věcné otázky musím reagovat. Prosím, dejte mi stejný prostor jako panu Kuberovi. A co se týká stykový zákon. Stykový zákon je dlouhou dobu vypracovaný Senátem, zaslán do sněmovny. A kdo v té sněmovně má těch 6 let tu moc v ruce? Určitě to není sociální demokracie. Vy jste tam dopustili, pane Kubero, takový stav, že kdyby se ten prezident volil tak jako po staru, to znamená, kdyby se volil nepřímo, tak my ho nemáme podle čeho volit prakticky, protože ten stykový zákon není. Vy máte ten problém, že nevíte, co chcete. Vy jste tu přímou volbu chtěli, ale vy jste si teďkon spočítali, že vám to nějak nevychází. Vám by to při té nepřímé volbě vyšlo, že byste si zase mohli zvolit svého stranického kandidáta, ale při té volbě občany, při té přímé, se bojíte, že na základě té vaší práce, zejména ve vládě, to asi může dopadnout špatně. A teďko mi dovolte ještě, abych reagoval na tu věc, která tady byla. My myslím, vyrábíte dva monology, ne, ne, raději, aby to byl dialog, takže pojďme to. On tady říkal, že občané by rozhodli o zrušení Senátu. Já si myslím, že to není seriózní používat, když přece bývá běžné, že referenda nejsou nikde v těch zemích většinou nejsou k tomu ústavnímu dělbě moci. Kdyby dneska lidé mohli rozhodovat, tak jsem přesvědčen, že by daleko ještě větší a negativnější oblast měla současná vláda,
Určitě by lidé rychle rozhodli o tom, že nechtějí současnou vládu. Určitě by rozhodli o tom, že nechtějí současné složení poslanecké sněmovny, ale přece víme, že to není předmětem těch přímých hlasování. To znamená ten ústavní systém. Proč to sem do té diskuze zavádíte? Proč tu diskuzi děláte naprosto populistickou? Já můžu do diskuze zavádět, co chci. Proč mě nebudete dělat, tady diktovat, co já budu zavádět? Říkám, že jsme ten prostor měli využít k tomu, aby jsme tu mohli mluvit o vážných věcech, seriózně, věcných problémech, kde třeba po nějaké diskuzi můžeme dojít nějakému kompromisu. Ale vy to pojímáte konfrontačně, nezlobte se. Mně se taková diskuze nelíbí, ta nás vede k tím problémům, který v této zemi máme. Takže